Dneska se budu pokoušet hrát a snažit se dohrát Valkra, což je dost těžká hra. A určitě se mi to na poprvé nepovede. Jestli se mi to vůbec někdy povede. Ale když si na Amize jsem to dohrál, tak uvidím, jak mi to půjde. Já jsem to už teďka dlouho nehrál, takže to vůbec nebudu umět. Já to teda spustím na ten první pokus. Bych si to mohl dát... Počkat. Ne, žádný počkat. Na ten první pokus bych si to mohl dát... I takhle od začátku, jak se to načítá. No tam nic není vidět. Protože to bych to taky musel tady ještě zapnout, že jo? Třeba takhle. A pak ještě chvíli trvá, než se to objeví. Tak tohle je jako efektní loading. Ještě bych mohl udělat jednu věc. A chce to disketu 3. Takže dáme tam trojku. Funguje to. Vypadá, že jo. Načítá. Takže chvíli, mělo by to teda načítat rychleji, pravděpodobně je tam nastavená rychlejší disketovka. Teď to dekoduje. Crunching. Mělo by tam být spíš decrunching. Disketu 1 to chce. Je tam. Jsem to zvědavý. Já jsem, když jsem to hrál na Amize, tak vždycky jsem skončil někde u prvního nebo druhého bose. Pak jsem si řekl, sakra, to bych mohl zkusit někdy dohrát. Tak jsem se do toho dal a dohrál jsem to. Už vůbec nevím, co tam ani je a jak se na to musí, což je nejhorší. Tam jsou potřeba používat různé taktiky. Aha, něco se děje. Pěkný logo. To nemám posunutý obraz, ne? Bylo to trošku šouplý doprava, já to ještě ověřím radši. Abych tady neměl oříznutý obraz. Jo, aha, já to mám nějaký celý šoupnutý. Tak radši to ještě upravím. Abych se neokradl o kousek obrazu. Tak, teď je tam naprosto všechno, co Amiga dokáže vyprodukovat. Tak je tady úvodní muzika taková. Nevím teda, jestli to jde zrychlit. Já tam nechám ještě i intro, on je strašně kraťonký. To je jenom rozstřelení člověka na hadry, takže... To je v pohodě. To nebude dlouho trvat. Teď jako koukám z toho robota, někdo vyběhne. To bylo všechno. Takže zmáčkneme Fire. Tohle už není moc hezká grafika, tady ten odznáček nebo co to je. No a musíme hrát na arkádovou obtížnost, protože kdybych hrál na easy, tak mi to po druhém bossovi skončí a řekne mi to, máš smůlu, musíš hrát na těžší. Pokud chceš dál. Takže já dávám rovnou F3. Myslím, že se nemusím držet volantu a můžu si tady v klidu čekat, až se to načte, protože tam, myslím, na mě hned nic nevybavne, musím popojit. To je taky dobrý, že mě nic nežene dopředu, ani čas, ani nic dalšího. To tam můžu klidně čekat, když postřílim všechny ty nepřátelé, který po mě jdou. Tak pak si tam můžu čekat. No to teda k ničemu není, ale tak jako nic mě tam neohrozí. Aspoň nikdy jsem nečekal tak dlouho, aby mě tam něco ohrozilo. Myslím, že ne. Tam nic není. Tohle je zajímavé, že oni si dali práci. Normální člověk i dneska by tam dal jenom nápis loading a hotovo. Ale tady udělají takovýhle vesmír. Disketa 2. Má ji tam. Žer.
Nechtěj, abych se podíval, jestli tam opravdu je. Máš štěstí. Se tady povídám s loadingem. Ještě ty tečky přesně odpovídají těm pixelům těch písmen, že se to z toho složí. To je jak nějaký samostatný demo. Takže teď už by to mohlo být. Už se to skládá k něčemu, zase to crunchuje. Mám tam víc paměti, nebo je to 12-stovka, myslím. Takže by tam měly být ty zvuky navíc. Stejně moc slyšet nebudou, že jo. Zkusíme střelbu. Takže já můžu zaměřovat. Pravým tlačítkem můžu loknout nepřítele, abych ho nemusel sledovat. Ještě nemůžu jít, teda on se tady vykecává. Dávají mi instrukce do vysílačky. Tady nahoře mám štít, to je vlastně moje životnost, až mi to klesne na nulu, tak chcípnu a tady mám 3 životy. A tohle je teplota, tím tam se mi zahřívají kulomety, když střílím. A když se mi zahře úplně na maximum, tak už se jenom točí a nestřílej. Že musím pustit, aby vychladli. Tak a tady dole vidím area clear, to znamená, že mám klid, nic mě tady neohrožuje. Ale když to tam není, tak něco se stane. Takže já jdu na to. Budu chodit dopředu, dozadu. A kosit je tady hlava, nehlava. Dobrý, můžu jít dál. Počkat, ještě jsem chtěl vyřešit kameru, já jsem moc daleko. No, obraz, protože tenhle obraz bude furt takhle stejný. Ne, neházejte na mě nic, neházejte. Jo, jen to zkoušeli, ale nevyšlo jim to tak. A protože ten obraz je docela oříznutý, tak já to ještě poladím, aby byl víc vidět. Kde pak to mám? Já jsem to zase loknul asi. Ne, neloknul, dobrý. Takže já to zase takhle zdeformuju, nebo nezdeformuju, ale zvětším. Asi tak. Tak to ještě takhle dám nějak doprostřed. Plus, minus. Mě to nějak odpovídalo. Vlevo je oříznutá tahle ta červená věc. To nesmí být, aby tam chybělo kousek grafiky. Tak, teď je to dobrý. Ještě to posunu trošku nahoru. Jako plus minus do prostředka. Škoda, že je to tak, no dobrý. Tak roztažený to červený do stran zbytečně. Tak. No a teďka už se do toho konečně můžu dát. Ještě si ověřím, jestli jde zvuk. Jo, jde. Si ho totiž teďka překryju. Tak, a teď jdu na to. Jsem na to zvědavý. Něco se děje. Už poměl, že granáty. Ale oni možná projeli jenom ty děla. Já se je nemusel zabíjet, z toho jsem mohl kosit ty lidičky. A letadla. Tentokrát jsou hodný, nic nehážou, ale teď budou házet. Ještě něco? Dobrý. Tak tohle taky jenom projíždí, nebo to tam zastaví na konci? Zastaví. A vysadí to lidičky. Došly lidičky, jsi tady bezbraný auto. A bum. A. No, tyhle už tak bezbraný nejsou a tomhle se jen tak nevyhnou. Už mi ubejvá štít. Ale první level, to by mělo být úplně v klidu. Co se to děje? Nějaký instrukce. Dobře. Danger. Výsadkář, sakra, ho netrefil. Ježíš, já jsem nějaký levej na to zaměřování. No to má trošku lag, ten emulátor s tím zaměřováním. Tak aspoň na to se potom můžu vymluvit. A ježíš, dvouhlavňový tanky. Naštěstí na mě nedostřelejí sem vzadu. A ono to úplně není tak bezpečný tady vzadu, jakhle zastrčí ten zadek za obraz. Protože občas tam přijdou takový sabotéři, hodí na mě lano, začnou na mě instalovat bomby. No, tak kdybych odprásknul to auto, co ho táhne, tak to dělo se zastaví blíž u mě a bude mě tady vraždit a takhle na mě nedostřelí. Tohle jsem nikdy nepochopil, co má znamenat, oni asi jako jsou vysazený, že takhle skáčou a nezabijou se bez padáku. Ale asi to má znamenat, že oni jsou jako na nějakým neviditelným lanu. Nebo je to lano tak malý, že není vidět. A bomba, už jsem si myslel, že mě dostane.
stejně budeš beztrestně házet. Au. No, kdybych ho tam nechal, tak mě netrefil. Každý level je rozdělený na takové dvě části. Takže já nevím, kdy bude konec. A ta druhá část je vždycky šau, zakončena bossem. Ty vado, tak to zaměřování to bude zlý. Tak to nedohraju jen tak. To bude asi hodně zlý. Já to asi příště budu se předělat a zapnout si tu hru ve fullscreenu. Tam by ten lag měl být menší. Protože tohle bude teda asi největší problém. Hezky jste se tady srovnali, abych vás mohl krásně pokosit. Ale nemusíte to přehánět s těma granátama. Snad na mě nedušáhli, nestihl jsem koukat. Tak tohle jsem rozložil na trubky a je to. A tady je to samý s těma koňma, když mu se střelím toho koně, tak vysedne dřív. Začne mě tady kuchat. Můžu mu těm lidičkům se střelit. Tak pojď. Padák a oni se rozplácnou, jako třeba tenhle. A nebo je rovnou sejmout. Tak. Nevím, v jaký části začnou chodit ty instalátoři bomb na můj zadek. Myslím, že v prvním levelu to ještě nebude. Jenom projíždí asi, jo. Ty jsi zastavil? To je blbost. Pokosíme nějakýho koně taky. A teď tady ty zástupy. Ještě je můžu rozšlapat. Kam utíkáš? No, tady zase výsadky, sakra. Radši dozadu. Nejdřív zkusím vykuchat tady ty tanky. A teď už by to nemělo být tak nebezpečný. Že oni tady zase nabili a hodili mi to pěkně do kabiny. Mám přehrát to. Takže vám došly lidičky, co? Se na nás podívám zblízka. No a námi se to šlo ještě řešit autofirem. Si člověk zapnul autofire a jak ono to mačkalo, tak se mu nikdy nepřehrál ta teplota. Samozřejmě to střílelo trošku pomalejš. Tak teďka jsem v té druhé části. Jo, mám sejmul bose. Tak dokecej, potřebuju na něj jít už. Nemůžu se hýbat. Ne, do bany se vykecá a dá mi ty instrukce, co mám dělat. Prostě zabít všechny, ne? No. Armáda lidiček. Dovolil jsem si zahřát dělo trošku. No to bude asi zlý. Vy ještě žijete. No. Vyčištěno od lidí. Lidi. Ale dobrý je, že mi doplnili životnost. Hele, mašinka. Tak, to je jenom takový bonusek. Asi. Vyčistím tady vagóny. Není tady ještě nějaký? Já to tušil, že to půjde z nebe. Není dobrý, to není dobrý, já je tady nechám rozkoukávat. No, trošku mi ubrali, snad to bude v pohodě. No, tohle ještě úplně jednoduchý. Další mašina, jo. Kdo do mě střílí? Jsem nikoho neviděl. To vypadalo všechno tak míru milovně. Tak jsem to rozsekal všechno a hotovo. Lidičky, vy nedáte pokoj. Srovnejte se do řady, ať vás můžu krásně pokosit. Já nechci. Utíkáš, co, parchante? Tak, posledního jsem si zaměřil, aby nezdrh. Polezete tady z okem. Aha, ono je to, já už myslím, že se něco děje teď. Budu takhle blíž. Je tam nějaká vzducholoď, sakra. Tam mě bude bombardovat, nebo co bude dělat? Jo, je na mě naváděcí. Ne, ona mě jenom skenovala. Dívala se, co je to tady za blázna. Jenže ona se ještě vrátí. To není všechno.
jednoho jsem se zbavil. Tyhle asi vyčerpám lidma a pak teprve prázdný je udělám, abych tady neměl problémy. Cože? Tak, už tam nikdo není. Ani řidiče tam nemají. Hodili po mě trubku, to je jediný, co můžu. Tak, co vy tady? Ten jeden radši odjel, ten ani nezastavil. Tanky. Povolali tanky a povolali jich víc. Ale nic dalšího. To mělo být nebezpečný, jo, prosím vás. Sakra. Se tady srovnají vždycky zařvou. Hodí na mě salvu granátu. Nemyslí mi nikdo na zadku? Ne. Je to dobrý. Tak. Všechno rozloženo, dáno do šrotu. Tyhle ty výsadkáře nemám rád. On byl krytej tím autem, Parchant. Moc dobře věděl, kde se schovat. V pohodě. Musím kontrolovat svůj zadek vždycky. Sakra, oni postupujou. Já jsem se to přehrál. Já, oni mě zabíjejí. To teda ne, to není dobrý. Mám polovinu, sakra. No, tak poloviční žena v prvním levelu nemůžu chcípnout. Tady je docela lehký boss, aspoň dokud jsem věděl, jak na něj. Něco se děje. A už se tady, už se vrací. A teďka z těch dvířek na mě bude házet bomby. Sakra, já mám přehrátý děla. Tady rozšlapu, rozstřílím, ustřelím mu padák. Mám takový pocit, že ta vzducholoď přijede ještě jednou, ale už neodjede. Zase mašina, jo. To byla nějaká tvrdá, já jsem ji nestihl zničit, jau. Ne, jsem zaměřil úplně něco jiného, než jsem chtěl. Tohle. A je to po každý jiný letadlo, takže když ho sestřelím, tak tím se nic nezmění. Takže ono, já ho sestřelím stejně až skoro na konci. Sakra, tady jich je. Já se k tomu bossovi snad ani nedostanu, k tomu prvnímu. Něco se děje. Tanky jedou. A už je tady po třetí vzducholoď a tentokrát jí ale sejmu. Sakra, mám to přehrátý. Rošlapa človíčka, nechat si hodit bombu na hlavu, ano, to je výborný scénář, který tady krásně plním. No sakra, těch tady je. Já nestíhám koukat a ještě se střelovat a ještě hlídat teplotu. A už je dole. A ji můžu sejmout. Tak, sejmul jsem ji, ale teď mě tady bombardují lidičky. Tak. Spadla z ní jedna trubka. No jenže já jsem taky na pokraji smrti, už mi to tamhle bliká, tady dole. Zdravím Rapiose na chatu. Já nezabiju ani prvního bossa, jak tak na to koukám, na první pokus teda. Tady se nějak vyléčit nemůžu, takže mě za chvíli taky rozloží na trubky. Tohle zase bude nějaký jenom průvod, který tady projíždí, že jo. Nějaký člověk by se mohl zastavit. Ne, to jsem zastavil někoho. Koho jsem nechtěl, mě tady bude ohrožovat. Koně se mu sestřelil, tady budu mít ve oknech, to je jasné, to na tom vidím už koně. No tak tyhle zastavili dokonce dobrovolně. Bum, rozložit lidičky. Lidičky jsou důležitější, protože oni přijdou blíž. Začnou mě tady vraždití. Potřeba tenhle. A teplota v háji, jestli mě začne bombardovat letadlo, tak to už vůbec nemůžu dát. A jestli jsem se trošku nepřecenil.
tohle to dohrát. Cítněte, všichni už došli snad ty lidi. To on vysází lidi a ještě vystřelí. Jo, takhle, no jo, tak je to dobrý ještě. Já mám štít a potom mám teprve životnost. No jo, tak to jsem si nepamatoval. No jinak už by bylo po mně, už mám uranou životnost. Tak zase mám trošku naději, že to není zase úplně tak strašně těžký. Zase něco vrže. A to už je boss. Tady vyjedou rakety. Jsou tady, že teďka do nich nejde střílet. A musí se to stihnout včas, jinak to je zlý, jinak jsem to nedal. Ten tank tady bude jezdit furt. Tady mi asi jedno, jestli na mě nepolezou nepřátelé. Tak, teďka už jsou zaměření. A já jim musím ubrat... Polezou na mě nepřátelé. Tím raketám musím ubrat... všechnu životnost takhle do poloviny. Jenže teďka jsem nezabil... to důležitý auto, který mi teďka tam bude házet samý... lidičky. A tady zkusím rošlapat takhle. Já to mám zase přehřátý. Rošlapu, to mě zase zabije tank. Tak. Teďka mají oni nulu a teďka už nejdou zničit až teď. A teď. Stihl jsem to. Chcípněte, chcípněte. Tady jsem dělal chybu, že jsem nechal žít tady to auto. Ono furt bude sázet lidi. To je nějaký nekonečný auto. Ten tank mi moc nevadí. Takže dobrý. Takže první level jsem zvládnul. Ale dalo mi to docela zabrat, trošku mě to vyděsilo. Ale jistý je jedno, že dneska to nedohraju, protože když to tak vidím, tak to bude ještě snaženíčko. Jsem musel každý ty raketě ubrat polovina životnosti a potom, když odstartovali, tak je teprve dodělat obě. A kdyby ulítla a nestihl jsem to, tak to opakuju. No a teďka bude druhý. Jenže tady ještě problém, já si to dám trošku nahlas, protože já neslyším to, že se mi přehřeje ten kulomet. A pak tam chodím a mířím na ně jenom. Co tam bylo za letopočet? 2190? Nebo 90? Nebo 19? Dostávám instrukce, musím počkat, až mi to všechno řeknou. Jdu na to, tady se někdo objeví určitě. Ne jo. A je, tak tady už budou ty bombeři. Ono je dobrý vždycky jít takhle víc dopředu, aby když tak hodili ty granáty, tak jako vejš, a ne tak dozadu a nechodili za mnou, ale to by nesměl vidět tenhle ten plamenometák, který mi nažavil nohy. Naváděcí rakety. Tak vždycky se otočil a vybouch. To je pořádná demoliční hra, tohleto. Tady bude někdo někde. A je tenhle ten hnusný vrtulník, ale ten hezky chcípne. On jich je víc. A dokonce ještě víc jich je. Tak tohle si vychutnám. Ještě ne. Teď. Už hoří. Už mu to dodělává. Už to nemůže vybrat. Ještě mu tady zničím trosku. Ty tady budeš klást miny. To teda nebudeš. Tak. Chcípnul tak rychle, že ani nebylo poznat, co to je, ale... Ježíš, další nepřítel. Ale to už jako se občas bude vidět. Ten vrtulník vypadá, že nic nedělá, ale jak se dostane nade mě, už se nedostane. A dolů. Tak začne pouštět bombičky mě na hlavu. On se mi pověsil na zadek. To je přesně ten bomber, já musím takhle rozhoupat a dostat ho pryč. Že se mi nepovede asi. A nebo sejmout, když ho takhle rozhoupnu sem, abych ho sestřelil. Jo, už vypad. Už je po něm dobrý. Tenhle mi tady hází naváděčky a když ho střílím, tak vybuchuje a lítá do vzduchu.
se děje. No, teď mi tam nází mini, to znamená, že já tam nemůžu. Ten člověk na mě nedostřelí, ale já ho stejně radši zabiju. Nemám na zadku nikoho? Ne, dobrý. Tak. Zatím dobrý, ale nebude to dobrý. Sakra, sakra. Lidi, lidi, chcípněte. A ty už mě tam nešli tak. No. Potřeba dávat bacha na ty naváděcí rakety, který dělají oblouček. Ježiši, teď jsem pošlapal ty miny. Ne, nevím. Budou střílet, ale asi až se tady dostatečně projedou. Možná jsem to sestřelil, ale stejně už mám půlku štítu. To není dobrý. Sakra vrtulník a tady. Oni utíkají, protože oni nesou bombu. Oni se bojí toho zaměřovače. Co takový parchanti. A moji oblíbený vrtulníci, stačí ho tady zapálit mu motor. Pak už se jenom kochat, no tohle to ani nestih. Zase na druhou stranu, když ho odbouchnu ve vzduchu, tak musím uklízet trosky. Jdou ze zadu. To jsou ty, co se na mě budou věšet. A vy máte bomby. Kam pak běžíš, blbče? Hezký salto. Vyčištěno. Ajajaj, ty se bojím. Nějaký moc velký kravál. A mini. Nemám zaměřovat, jsem úplně ztratil. Tak. Můžu pokračovat. Štít na polovině. A zase tenhle ten výsadek. Nejázej na mě plameny. Co s tím mám asi dělat? Trošku je tady pošlapů. Já to mám zase přeřátý. A tenhle, dokud ho nepozničím pořádně, nebouchne, tak neodejde za obraz. No, tak teďka mi pěkně naklepalo. Cípní, konečně, ten je hrozně tvrdý. Tak, rozloženo nahoře, na součástky. Lidi. Jau. Já jsem možná měl radši tady zůstat. Sakra, oni mě zabíjí ty střely. Já potřebuji se střelovat. Tyhle lidičky mě taky zabíjí. Doprčit, tak to ne, musím moc sejmout, to bude rychlejší, než se tady nechat takhle zabíjet, protože já nejsem schopný to zaměřit. Štít v hajzlu. Sakra. Je, už mi visej na zadku dva. Jedno jsem odpálil. Kde je ten druhej? Už ho nevidím. No tak teď tyhle ty naváděčkáře. Co tady s nima mám dělat? No, tohle je raketa, tohle je troska. Tak. No, nebylo to tak strašný, jak to vypadalo. No, dva minaři. To je paráda, tenhle byl přímo takhle dopředu. Já teda rozhodně nechci nechat rozkoukat. Minule, jak tam začali blbnout, to nebylo dobrý. Tak. Vyčistím. Jdu dál. Už by mohlo být konec, ne toho půl levelu. Ne, nemohlo. To bych chtěl moc. No, ještě jsou tady ty plamenometáci. A milion lidí. On jich je tam milion, protože hraju na tu těžší obtížnost.
Těch lidí se musím zbavit. Teď se musím zbavit tohohle. Že to se přehrátí. Tak ty mi pěkně dávaj teda. Takový vejšky. O, vystřílím do vzduchu. Já chcípnu. Jestli... Tady není konec. Je tady konec. No, tak to nevím teda. Protože... Teďka je ta poslední část, kde je druhý boss. Který je dost blbej a těžký. A je na něj speciální taktika, jenže já už si pořádně nepamatuju a nemám v ní praxi. A když... Tohle je právě ten, kam dál už se nedá jít, když se hraje na easy. A já to věděl, že budou přímo nade mnou. Všechno do mě. Nestřílej. Měl má štěstí, že v tu chvíli vybouch. Zase nějaký výsadky, ne... To mi sem pošlete radši tanky. Tady projdu, budete hezky za mnou, necháte se postřílet, jo? Můžeme se takhle domluvit. Hodili si na hlavu granáty, ale jim to vůbec nevadí. Co je zase tohle? Nějaký rogalo? Ne. Raketky ne do mě. Já chci sejmout, tak. No, teďka už tohle sejmu v pohodě snad. Mě ty rakety, myslím, trefí jenom, když letějí ze zhora dolů. Aby to nestačilo. Tak, ještě mě to trefilo do hlavy, teď jsem vůbec neviděl, co je raketa a co je nějaká troska. Bojím. Sice 3 životy, ale já jdu pak celý ten level znova, takže je to úplně vlastně jenom další pokus. Nejvíc nenávidím tady ty lidi nahoře. Za sebe nemůžu střílet. Ciplo. A tenhle ten už je v pohodě. Necháme si ho spadnout hezky, ať nám tady zahraje divadlo. To neumrzí. Asi se tady objeví lidi. Je tam nějaký podezřelý místo. Ne, objevili se dole. Počít, to asi není dobrý nápad tohleto. Já jsem potřeboval zničit tady toho idiota. No, a mám poštítu. To asi nebyla chytrá strategie tohleto, chodit jim tam nad hlavama. Teď se bojím, že se tady objeví. Něco se děje. Nevím, nebo je v pohodě. Zatím to nevypadá nebezpečně. Ještě něco? Musím zničit, abych mohl jít dál, jo. No. Tak čekal jsem něco horšího teda, než jenom 3 vrtulníky. Jo, třeba něco takového. Co zase ty bombeři? Už mi visí všichni na zadku. Jsem trochu očesal. Tam zbyl jenom jeden. A buď můžu schodit, anebo můžu sestřelit. Tak už mám jenom štít, teda životnost. Štít už nemám. Tak, tohle jsem sakra, tam chodím po minách, ani nevidím. Rychle zničí tady toho parchanta. A rychle zničí tohodle. Dobře, trefí mě. A je to furt méně nebezpečný, než kdybych se to pokoušel
sejmout, no, akorát, že ty miny mi moc nepřidali teda, mám polovinu života. To není dobrý. Chcípnu. Toho druhého bossa nedám, já to cítím v kostech. No, ještě mi tam dejte miny, abych nemohl manévrovat. Všichni po mně jdou. No je po mně. Tak to jsem nedošel ani k tomu bossovi. To není dobrý. To je přímo špatný. Sakra, co s tím? No to bych vyřešil, možná bych to vyřešil tím, že bych si to pustil ve full screen. No. Jenže to nevím. To teďka už neudělám. No, jako udělal bych to, no, ale to bych musel hrát zase od začátku. Já tady radši ještě chcípnu ty dva životy. Třeba to dám nějakým lepším stylem. No tak tohle nevypadá zrovna jako lepší styl, všechny granáty šly do mě. Nabíjej ty parchanti na zemi. Jak to? To mě mělo přeletět. Tady vyškolím, tak vyškoleno. Tak si taky chce školit. Tak. Tady ten plamenometčík. Pošlapuje. Nezabíjí mě to, doufám. Něco mi spadlo na hlavu. Co to bylo? Že by ta raketa. Se díval zrovna na životnost, jestli mi to ubývá. Kašlu na ně, zabiju tady lidičky. No, jenže teďka já potřebuji zabít tady ty. No a mezi tím ty lidičky mě tady zabijou a já si zašlapu miny trošku. No to. Já nevím, jak jsem tohle to mohl dohrát, sakra. Tady nedokážu zaměřit ani minu, která stojí na zemi a nic nedělá. Co s tím budu dělat? Když jsem to dohrál tehdy, tak to musím dohrát taky někdy. No. A to jsem asi měl větší trénink, a ne, že to 10 let nehraju a pak si řeknu, dohraju to. To asi takhle nebude fungovat. Aha, jo, no, něco se děje. A myslel, že nic. Nebudu po něm uklízet trosky. Že ta moje životnost nevypadá moc živě, respektive štít. No tohle jsou ty bombeři. Rogala na mě hážou bomby. Naštěstí do nich stačí jedna rána a jsou mrtví, ale někdo mi visí na zadku. Jakoj salto. Nic jsem ho trefoval do prčic. No, tak s tímhletím zaměřováním já nemůžu tady nic dělat přece. Trosku tady nechal. No, mě už zase bliká štít. Teď mám ještě trošku. Musím tak bát a musím být taky trošku vepředu.
letadlo. Já jsem spíš zabíjet ty, co jedou tam. Možná jsem měl sejmout i ten vrtulník, aby mě tady nebombardoval. To mám přehrátně, no, tak to je váhají. No chcípí, jo, se z něj půl hodiny kouří a ještě si tam veselé lítá. Jako veselé moc nevypadal, ale v rámci možností. No, tady nesmím dopustit, aby mě ty plameny tady zabíjely. Takže mi spadne na hlavu. Naštěstí nic neudělám, že on spadne trošku vejš. No. Šéfik ve vysílačce se raduje, ale že by mi to nějak pomohlo. Nebo že by bylo proč se radovat vůbec. No. Těma minama bych úplně neměl chodit. Možná si mám nechat tady od těch lidí název granáty na hlavu. Radši. Možná ne. Tak teď jsem chcíp ještě dřív, ne? Tak tohle to teda, já si myslím, že... Já to svádím na ty lagy s tím zaměřováním, ale nevím, jestli to není jenom výmluva. Ale já vím, že normálně na Amize jsem sestřeloval ty jejich dvojitý střely z těch tanků. A tady vůbec nejsem schopný to zaměřit. A když jo, tak on vystřelí hned další a vůbec to nemá žádný smysl. Ta naváděčka jak už nemohla, chtěla ještě zatočit nahoru a už to vzdala. Sakra. Sakra. Já se raduje, že se střelím dvě věci najednou, ale jedna byl vrak. Nešlapat domin. Aspoň to bych mohl umět. No, teďka on tam bude furt střílet tady ty rakety. Nebo co to je? Střely. Ale ono mě to netrefilo, protože ono to letělo v jiný úrovni. No, to je možná nějaký další trik, že když budu blíž tady u toho, on střílí vlastně vodorovně. A když já půjdu k němu a budu nad ním, tak on mě netrefí. Aha, to je zajímavé. To jsem ale nevěděl ani na Amize. Co tady zkoušíte? Co jsem netrefil? No. O všechno. Byla nějaká předzvěst jenom. No vlastně, to by mohlo fungovat. Když já půjdu sem, co vy uděláte? Pojedete pryč. Já jsem je vyděsil. To nečekali. Takovouhle zradu ode mě. Jsem tam stál minule jak trubka a nechal se od nich zabíjet. No tak tomu už je konec. Akorát, že vždycky vlezu do těch min. No. To vypadá jako granátníci ty zezadu. Tenhle utíká, ten má bombu. Sakra, těch tam je. Tady už jsem asi nebyl, ne? Asi byl, ale předtím. Do toho vůbec nemá smysl střílet do té rakety. To radši tady do toho plameňáka. Ne. Co mi to zase spadlo na hlavu? Zase něco, co jsem neviděl. Nějaká neviditelná raketa. No, tak.
Tak vyčistit miny, když nikde nikdo není, to by mi šlo. Vlastně, tak tohle je úplně šílenost. Třeba zamíst ty rogala trošku. Já nezametu. Ne, uděláme to jinak. Nejdřív zabiju tady toho parchanta, kterými se mází ty navádičky. Když je tam ještě jeden. Tak, teďka zametu ty rogala, tyhle ty tanky dole budu děsit, aby jezdili sem tam jak blbci. Tak, a tyhle už dodělám. Taky to jde. Ne, tyhle lidičky nahoře. Ježíš, on utíká dokonce. Do prčic mina. Tak tref se do něj. Ty, on je někde za obrazem. Tam mě střílí o tamtud. On tam utek. Nebo mám sejmout asi. To je nějaký bug? Já ho ani nezaměřím. Nechytá to. To je bug. To se mi v životě námize nestalo. Ani si nepamatuju teda, že by utíkali tady nahoře, ale je to možné. No a co teď? To je konec. Já nezabiju, nezaměřím, takže se nemůžu posunout dál. No zrovna už jsem byl určitě u bose tady, jak je to světlo. Tady to nebe. Tak myslím, že to znamená, že už tady bude boss. To je takový bulldozer. Tam bych stejně chcípnul to, jo, ale... Tam se právě musí dobře umět zaměřovat. Což se mi teďka nedaří. A on se mi tam sekne člověk, no. Tak co s tím? Co s tím nic neudělám. Už mi předtím bylo divný, že je za tímhle... Za tím... štítem, že není vidět. A teďka je úplně mimo. No. No takže to je prozatím asi všechno, protože já musím to vypnout. A musím to spustit vlastně, nebo vypnout a hrát znova. Ale to budu dělat až příště. Protože teďka, a nebo teda příště to spustím na celou obrazovku, si to naladím. I když, aspoň teď bych mohl ještě vyzkoušet, jestli ta celá obrazovka vůbec pomůže, jestli to bude lepší s tím zaměřováním, jo, to bych mohl udělat. Takže já to takhle vypnu. Sakra, teď tady mám tři myši. Nevím, která je ta pravá. Takže já to vypnu. A zapnu si tady rychlost spuštění. A teďka si zapnu ještě full screen. Amiga, spouštět v okně, vypnout, tak. A teď já to spustím. A uvidím. To bude samozřejmě rozhozený obraz. Ale vypadá to, že ten lak je tam furt, ale trošku menší. Takže... To už je snad neznatelný. Takže by to mělo být lepší. Takže příště to bude snad lepší. Doufejme. No a jelikož je to poprvé, co jsem to hrál, tak já to rovnou zhodnotím nějak. Perfektní grafika, perfektní zvuky, výkřiky, řevy, výbuchy. Perfektní animace, i když jsou ty človíčci úplně mrňaví. Tak jak tam lítají vzduchem a různě se kroutějí a házejí salta, tak to je parádní.
vlastně nápad té hry, ten je taky parádní. Že si vlastně hráč ovládá toho robota, chodí doleva doprava a myší zaměřuje. Ještě má vlastně dvě životnosti, jedno ještě druhý je životnost. A potom to přehřívání toho kulometu, což je dost otravný, ale patří to k té hře, protože to, jinak by to člověk furt jenom solil, že jo? To taky nejde. Takže díky tomu jsem ale vymyslel tu taktiku na ty tanky, takový ty s těma trojpásama do vejšky, který střílejí ty dvojitý střely. Protože oni vždycky přijeli ke mně, odjeli nakonec v obrazu a tam začali po mně střílet. Ale teď jsem zjistil, že když přijdu úplně k ním, tak oni mě, nebo když nejsem úplně u nich, ale přijdu k ním, tak oni mě netrefí, protože jsou v jiný úrovni, když jsou v jiný úrovni. Ale lepší jít úplně k ním a oni se vyděsej, zjistí, že po mně nemůžou střílet, tak chtějí jít na druhou stranu a střílet o tamtuť na mě. A mezi tím já se zase vrátím, takže oni tam jezdí zatím sem, tam. A mezi tím já můžu střílet po všem ostatním, takže už mě to tolik neohrožuje. A díky tomu jsem se dostal i dál, až na to, že ten člověk zalez za obraz a tím mi to zaseknul. Akorát tam potom vadějí ty miny naházený v té cestě. No. To je trošku problém. Je dobrý, že ty, jak se ty lidi jsou tam zpracovaný. Že za prvý chodí ve velkých skupinách, seřadějí se tam do řad a pak útočí. To je dobrý, protože můžu krásně v té řadě sejmout. Ale potom nejlepší jsou ty, co na mě hodí lano, chtějí vyšplhat a nasadit mi tam bombu. Tak já je můžu rozhoupat a úplně jim to lano urvat. To jsem jim teda teďka asi neudělal, protože tam bylo takového bordelu, že by to stejně nebylo vidět. Tak a oni potom odletějí a vybouchnou. Ale nebo je můžu rozhoupat a tím, jak je rozhoupu, jak je dostanu před sebe, že nejsou za mnou, ale rozhoupnu je před sebe a tam je už odprásknu. To jsem dělal. Ale ty bombeři jsou i vepředu a oni se bojí, že jo. Jak mají tu bombu, tak poznám, že když normální člověk se nebojí, tam přiběhne a ho zastřelím a hotovo. Ale tenhle přiběhne a jak k němu přiblížím zaměřovač, tak začne zdrhat zase zpátky. A to už vím, že nese bombu a jakmile ho sestřelím, pokud nezdrhne, tak vybouchne rovnou, že ne, jenom neumře. No a celkově takových nepřátel, co jenom, tam byly jenom lidi a nějaký tanky, různý tanky, několik tanků, různý vozidla, mašina tam jela, vzducholoď, kterou jsem odprásk, až mi to vybouch celý obraz. Všude ze všeho padají trubky, součástky. No prostě šílená hra. Epická, bych řekl skoro. Takže samozřejmě, že tomu budu dávat hodnocení super. To jinak nejde ani. No a příště si to zahraju teda na ten full screen. Tady nebude změna, akorát trošku ještě upravím zase obraz. Akorát budu mít rychlejší tu reakci na ten zaměřovač tou myší, protože to je docela důležitý. Jsem tam nebyl schopný zaměřit ani rogalo, ani člověka, který tam stál ve okně. Že? A to je potřeba, aby se dařilo líp. Ono to nikdy nejde pořádně. Ale když je tam ten menší lag, tak ono to docela překáží potom. No, takže to bylo všechno zatím. Jenom taková zkouška pro pro tuhletu hru. Je vidět, že to bylo dobrý, že jsem to vyzkoušel, protože právě kvůli tomu lagu s tím myslím, že bych to nedal a nikdy bych to měl dát. Ale otázka je, jestli to vůbec dám, jestli to někdy dohraju v tom emulátoru, protože opravdu ten nulovej lag ten byl mnohem lepší, ale to z toho asi nijak nevytáhnu. To bych mohl porovnat potom jenom na reálný Amize, kterou nemám. Jestli by to tam bylo lepší. Ale to mi nějak nepomůže, jo? Na tý to dohrávat nebudu. Když ji ani nemám. Takže nevím. No. Takže se budu muset asi spokojit tady s tím lagem, ještě když tak bych mohl někde nějak googlit, jak se dá ten lag ještě víc snížit. Ale já si pamatuju, že když jsem hrál nějakou střílečku, nějakou letadlovku, že jsem tam lítal s letadlem, to jsem nehrál na videu, normálně jenom na rekord, tak tam se to právě vůbec nedalo ani ovládat, jak to mělo zpožděné to ovládání, tak já jsem se chtěl něčemu vyhnout, pak uhnout a to se nedalo, když to dělalo o, já nevím, čtvrt sekundy později všechno, nebo ještě víc. No ale pak jsem to pustil ve full screenu a tam to šlo už normálně hrát, sice to bylo taky takový ne úplně dokonalý, ale už to šlo. No tak nevím, jestli tady to bude taky stačit, uvidíme. Tak zase příště někdy, kdy dám další díl, se budu pokoušet tady tu hru dohrát. No, škoda, že jsme neviděli toho druhého bose,
Kdyby mě aspoň zničil, tak by to bylo lepší, jenže se mi to seklo. No. Nějaký člověk tam zalez, někam se schoval a nešel zastřelit. No. Tak zase příště.